V Ostravě, a málo kdo to ví, existuje spalovna nebezpečných odpadů, která je největší v České republice, jako ve vztahu která k té komoditě, kterou obsluhuje. Z celé České republiky se vozí nebezpečný odpad ke spálení do Ostravy. Ví to dneska někdo? Diskutuje se o tom, že Ostrava je městem, které má nejkapacitnější spalovnu nebezpečných odpadů. No my to teda nevíme. Polychlorované bifenily se spolují z celé republiky v Ostravě.